Rekordní počet účastníků letos přivítala soutěž zpěváček Podluží, přihlásilo se do ní totiž celkem 60 dětí. Ačkoliv se nakonec všechny nemohly zúčastnit, stále se jednalo o ročník velmi pestrý a na pěvecké výkony obdivuhodný. Zpěváček Podluží je soutěží postupovou. Děti se tady mohly prospívat do dalších kol, přičemž tou metou nejvyšší je celostátní kolo s názvem Zpěváček, děti a píseň, které se uskuteční 17. června 2017 v Kyjově. Dneska se tady koná každý rok Zpěváček Podluží, šestý ročník, je vlastně to pěvecká kategorie pro děti, vlastně nejmladší kategorii až po ty starší, vlastně z regionu Podluží, z našeho. Je to pod záštitou vlastně obce i regionu, takže co se týká manažerka regionu jako takového a samozřejmě naše paní ředitelka, která vlastně zároveň vlastně vedoucí národopisného souboru Kordulka. Soutěž pořádá ve spolupráci s obcí Region Podluží, odkud také většina zpěváčků pochází. Děti soutěžily ve třech věkových kategoriích, počínají těmi nejmenšími. Tahle soutěž, která byla postupová, vždycky probíhala v Břeclavě, který jsme byli Tulipánek, se nazývá. A oni tam naše děti nechtěli. A když jsme je poslali do věnečku Fanoša Mikuleckého do Hodonína, tak děti nepostupovali dál. A nám šlo o to, aby tady i ten sever toho Podluží měl tu šanci se zúčastnit na dalším kole Slovácka a potom i v celonárodním kole. Takže jsme to vlastně vyprovokovali my, oslovili jsme Region Podluží, který to taky pochopil a stal za tohle myšlenkou a už šestkrát to děláme u nás. Kategorie jsou vždycky tři. První kategorie jsou vlastně děti mateřské školky od těch nejmenších po 6 let. Jakmile je mu 6 let, už přechází do kategorie druhé a když je mu 10 let, přechází do kategorie třetí, která je do 15 let. Starší 15 let se už téhle soutěže zúčastnit nesmí. V letošním roce se nám přihlásilo rekordní množství 60, i když v průběhu toho měsíce, co jsme to připravovali, nám děti onemocněly, tak nám jich nakonec zůstalo 48. A kolik zástupců má Starý Podvorov? No, v té druhé kategorii jsme měli tři, taky nám jedna holčička onemocněla, takže nám zůstaly dvě a ve třetí kategorii máme tři. Další kolo zpěváček Slovácka bude probíhat ve Vlčnově pro druhou kategorii a pro třetí kategorii to bude ve Veselí nad Moravou. Kolikáte už se účastníš soutěže? Tak kolem 5., 6., 7. Kdo tě ke zpěvu a k folkloru přivedl? Rodiče. A baví tě to, co tě na tom nejvíc baví? Tak ten pocit, prostě jak jsme na tom pódiu a všichni na vás koukají a zapleskají vám ještě, tak to se mi líbí, no. Písničky, kroj a kamarádství, to jsou všechno důvody, proč to děti stále k folkloru táhne a proč chtějí v této tradici pokračovat. Vystupování v soutěžích je baví a také tu bezesporu nabudou spousty cenných zkušeností do budoucna. Máma měnka neví, ani vědět nesmí, za kým mé srdenko ve dně v noci teskní. Jak dlouho už zpíváš? No tak od dětství vlastně. Kdo tě k tomu přivedl? Sestra. A co máš na zpěvu a na folkloru nejraději? No tak celkově ty písničky, kroj a tak celkově celý folklor. Plánuješ se tomu věnovat i nadále, třeba až budeš starší? Jo.
jak dlouho už zpíváš? 7 let. A kdo tě k tomu přivedl? Rodiče celkově. Co máš na zpívání a na folkloru nejraději? Co tě na tom nejvíce baví? Tak asi kroj a vlastně to kamarádství, jak se to vlastně stmelujeme s těma zpěvákama. Jaké jsou tvoje největší úspěchy, co jsi tady dosáhl? První místo. Lásce zapomnět nedá. Zpívám od malička, no. A po kolikáte už se účastníš tady této soutěže? Je to spodruhé. Co tě na zpěvu nejvíce baví a na folkloru? Tak tradice a celkově tak všechno, no. Plánuješ se mu věnovat i nadále, až budeš starší? Jasně. O jednotlivých vítězích rozhodovala odborná porota a nutno říct, že vůbec neměla snadný úkol, protože všechny děti zpívaly krásně. Nakonec bylo postupové kolo ve Starém Podvorově završeno vyhlášením vítězů v jednotlivých kategoriích, které vám tímto představujeme. V prvním místě se umístnila Alma Přibylová. Tak, děti, moc gratuluji, byli jste úžasní, stateční a zvládli to. No a první místo a postup do dalšího kola má Pavlína Tomčalová. A další postup jsou za dvě první místa. Jedno získala Zuzana Ciprisová. A druhé první místo, Karolina Tomčalová. No a tu cenu předsedy regionu Podluží jsme vybrali tu nejmladší z druhé kategorie a to je Alžběta Kudrnová. Děkuji za pozornost. Starosti jsem se rozhodl udělit v podstatě nejstaršímu, to byla nejmladší, takže nejstarším účastníkovi Kubovi Soukalovi z Nového Podvorova. Zároveň dostane nominační list na soutěž v Trnovicích Podluží v písni a tanci. Kubo, blahopřeju.